Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát to bude o dění v minulém týdnu, kdy jsme probírali. EET byl schválen jakýsi energetický balíček, pokračovala kauza hlubuček, pak to bude také o nezabavitelné částce u exekucí. No a pak vám taky prozradím, že mám konkurenci v hledání dvojího metru. Takže se máte na co těšit a my jdeme hned do toho. No a začnu rovnou EET minulém týdnu schválila vládní koalice svojí většinou vlastně v prvním čtení zrušení EET, bez zbytku, ani dobrovolné EET nebude. No a byla kolem toho debata. Hlasování bylo někdy po půlnoci, to znamená, normálně jsme diskutovali, žádná obstrukce. Tady připomenu, už tohle je dvojí metr, že při schválování EET to trvalo rok. Jo, ta bývalá opozice, současná koalice to obstruovala. V tomto případě si to koalice zajistila tím, že ten den jednací nekončí v 7 ani v 9, ale oni prostě řekli, dokud to neprojednáme, tak pojedeme. No tak jsme jeli a hlasovalo se tuším v půl jedný ráno. Já jsem tam měl projev asi 20 minut, mimochodem ho najdete na mém YouTube kanále, kde jsem řekl v zásadě tři základní argumenty, že to zrušení EET postrádá politickou prioritu, protože ty jsou teďka někde jinde. A říká to sama vláda. Ona přece chce řešit problematiku související s válkou na Ukrajině, vysoké ceny základních potravin, energie, jak to řešit se snížením závislosti na Rusku ve vztahu k plynu, potom ceny pohonných hmot a tak dál, a tak dál. Přesto tlačí zrušení EET i přesto, že pojedeme přes noc, nebo kdyby jsme jeli dva dny a tak dále. Druhá věc, která to nesplňuje, je finanční nebo rozpočtová priorita. Není. Protože tato vláda nechce zvyšovat daně, to je za mě v pořádku, otázka je, jaký dlouho ji to vydrží, nechce se škrtávat výdaje a pak říká, nic mezi tím není. A já říkám, je, že můžete efektivněji vybírat daně, za stávající výše té sazby. A to je třeba to EET, které by tomu mohlo do pomoci. A třeba v tom restaurac v restauracích, v gastronomii, v ubytovacích službách prokazatelně meziročně narostly příjmy, protože ti poctiví, pro ty se nic nezměnilo, ale ty méně poctiví nebo nepoctiví, tak ty začaly přiznávat ty příjmy, začaly oficiálně platit svoje zaměstnance. Takže, Rozpočtově to v prvním roce dělalo nějakých 10-12 miliard korun. Teďka jenom připomenu, že to EET je na dobrovolné bázi, protože kvůli covidu se vlastně přerušilo do konce tohoto roku a přesto v gastronomii v tom jede 60% těch podniků. Čímž se dostávám do vlastně třetí priority, a to je nějaká pomoc cílové skupiny, v tomto případě podnikatelům. A tam, já když jsem pořádal ten seminář, mluvil jsem tady o tom, tak tam v zásadě zástupci všech asociací a svazů od hospodářské komory přes asociace hotelů, svaz obchodu a cestovního ruchu a podobně, svaz průmyslu, tak v zásadě všichni se shodují na tom, že by to EET mohlo pokračovat aspoň na té dobrovolné bázi. Už si na to zvykli, a ti podnikatele, kteří nemají co skrývat, tak to u nich, tak to u nich funguje. Takže tam to není ani ta podpora té cílové skupiny. Znovu tady potrhuju a říkám, mně jde o tu první a druhou vlnu, která se právě týkala těch podnikatelů v gastronomii, v ubytovacích službách a podobně. Ne tu třetí, čtvrtou. Tam beru, že tam už se opravdu šlo vlastně s tankem, když to řeknu na mouchu, jo. tam už to bylo fakt jakoby tam už to za mě bylo zbytečný. Co bylo zajímavé je, proč tady také o tom takhle široce hovořím, je, že v té debatě v poslanecké sněmovně často padal ten dvojí metr, skutečně to úsloví dvojí metr. Byl jsem tam často oslovován, když jsem se rozčiloval, že jedna vláda něco zavede a druhá to bez zbytku zruší, tak mi tam koaliční poslanci připomínali dvojí metr, kdy třeba vláda po té, co byl zaveden druhý pilíř, tak ta následující vláda to okamžitě zrušila. Takže my jsme se tam snažili na to reagovat a já jsem rád, že ten dvojí metr se chytil. Jdeme dál. Vláda minulý týden schválila úsporný energetický tarif. Po třech, čtyřech měsících slibů z ministerstva průmyslu a obchodu a musím říct velké zklamání, protože vláda vlastně schválila něco, co nemá žádné parametry, Až to budeme schvalovat jako zákon, tak to nemá žádné parametry a v zásadě se to odvolává na budoucí nařízení vlády. Takže my schválíme vlastně, když to takhle zjednoduším, vybrakovanou normu, prázdnou, s tím, že nařízení vlády potom bude specifikovat ty parametry, pro koho, jak, kdy. Já vám tady přečtu ze zajímavosti e, i to, jakým způsobem, jako v připomínkovém řízení, to komentovalo Ministerstvo financí, ne my z opozice, ne. Ministerstvo financí. Poslouchejte. I přes skutečnost, že problém vysokých cen elektřiny a plynu v ČR existuje od posledního čtvrtletí minulého roku, je z materiálu zřejmé, že byl vyhotoven v omezeném čase a obsahuje řadu formálních nedostatků. Navíc ohledem na důležitost navrhovaného opatření a s ním spojené dopady, které mohou dosáhnout řádu desítek miliard korun, považujeme postup, kdy na revizi materiálu v rámci byla poskytnuta naprosto nepřiměřená krátká doba. Jinými slovy, ministerstvo průmyslu mi permanentně upozorňuje, něco takové připraví, on nic nedělá, pak to dá na poslední chvíli a těm všem rezortům dám hrozně málo času. Ale co tam ještě zaznělo eh, jako připomínka, důvodová zpráva k zákonu je naprosto nedostatečná. Vzhledem k tomu, že zákon dává vládě biankošek, to neříkáme my, to říká připomínka ministerstva financí. Znovu, vzhledem k tomu, že zákon dává vládě Bianko k nakládání s rozpočtovými prostředky, předpokládají se řádově minimálně desítky miliard, je takový nedostatek nepřijatelný. nepřijatelný. Tato připomínka je zásadní. Takže, vážení přátelé, toto je připomínka z ministerstva financí na materiál z ministerstva průmyslu. Co je na tom nejvtipnější, nejvtipnější, nejsmutnější? že součástí toho všeho je, že vláda přijala ten náš návrh, který tady my furt opakujeme půl roku a vy, když si stočíte nějaký z mých předchozích dílů, tak tam taky na to narazíte a to je to zrušení poplatku za obnovitelné zdroje, který my platíme v té elektřině. Vláda konečně na to po půl roce přišla, byť my potom voláme už dlouho, a od prvního desátý by to tedy nastartovala. Takže ne teď, ale dokonce až od prvního desátý. Jo, takže to furt oddaluje. Takže ona dokonce přijme ten náš návrh, ale furt ho oddaluje, bude to za dlouho. Myslím si, že to je všechno pozdě. Zbytečně pozdě. A zase tím jmenovatelem toho všeho je to, že prostě ta vláda nepřekročí svůj stín, aby neřekla, že někdy i ta opozice má pravdu. Že má prostě recept, který si ona vypůjčí, nebo že to budeme dělat společně. Ne. Ono to prostě takhle přijme, vlastně o nás vůbec nemluví, je to s půlročním spožděním a ještě je to za tři měsíce. Co by naopak za mě kolem vysokých cen energií, co by se mělo přijmout, měla by se otevřít debata, že by na Lipskou burzu my jsme měli prodávat jenom přebytky, a protože my jsme čistými vývozci elektřiny a českou elektřinu bychom měli my by tady kupovat za české ceny, stejně tak jako ruský plyn za ruské ceny nikoli za německé. To se bohužel teď neděje. Vyústěním tohohle je, taky jsem tady o tom mluvil, ale opakování matka moudrosti, že sice my jsme na hlavu největší vývozci elektřiny na světě, nebo jedni z největších, ale zároveň i ve vztahu k paritě kupní síly, to znamená ve vztahu k našim výdělkům průměrným, máme ji nejdražší. To což je úplná absurdita. Vy máte něčeho tolik, že to vyvážíte, a přesto si to sami kupujete nejdráž. To je neuvěřitelný. Určitě by vláda, a my v tom určitě jako opozice podpoříme, měla řešit spekulativní obchodování s emisními povolenkami, jestli to dává smysl, protože to tak je také další věc, která to prodražuje. O nějakém Green Dealu, o tom já teďka vůbec nebudu mluvit, protože to je dlouhodobá věc, dlouhodobá perspektiva. Tady jsem si pro vás připravil, to mi poslal nějaký čtenář nebo divák, jak se mu zdraží ta elektřina, kde on za rok platil 69 tisíc, je to blbě vidět, tak nevím, tak, ale musíte mi věřit, 69 791 a nově to bude mít za 165 945 korun, to na téměř o 100 tisíc korun víc. To opravdu není přirozený vývoj cen. To je skokový vývoj cen a my na to upozorníme dlouhou dobu. Tak a teďka eh, poslední, věc, která se, která se, týká aktualit a to je kauza hlubuček. To, o co tam jde, to asi vidíte v médiích, tam já se v tom nebudu moc babrat. Co mě zaujalo ovšem v tom minulém týdnu je, že pirátský primátor Zdeněk Hřib, který místo aby převzal zodpovědnost, co se to tam pod ním v té Praze děje, jeden náměstek podává trestní oznámení, my jsme ho do teďka teda neviděli, ani nevíme kdy, uvidíme, snad se s tím nějakým způsobem popasuje a něco nám předloží. Druhý je ve vazbě, jsou tam různé podezřelé věci, šifrované telefony, scházení se v bytech, nějaké e, spojky na, na policii, e, drogy a tak dále. No a pirátský primátor říká, že za to můžou všichni, jenom ne piráti. Takže on to řídí, má dokonce svého radního pro transparentnost, také pirát, to je na tom pikantní, ale může za to ODS, tak, to vám tady teďka vyskočí, ODS má co vysvětlovat a tam ukazuje, jak, jak dostala dar 500 tisíc v roce 2012, prosím pěkně před deseti lety, nevím, jak to souvisí, a může za to samozřejmě ano, to vám vyskočí teď, to je druhá věc, ano má co vysvětlovat, Radomír Nepil, Ondřej Prokop dosadili Ludka Štefla do městské firmy. Zase, tak teď jsme v roce 2017. Tak za prvé, nevím, jak rok 2017 souvisí s činností tohoto gengu mezi lety 2019 a 2022. To vůbec tomu nerozumím. Za prvé. Za druhé, oba dva kolegové tam nikoho takové nenominovali, byl to nominant za sociální demokracii. Platí li teze, kterou teďka hlásá zde někdy hřib, že fungují v koaliční vládě a že nemůžou všemu zamezit, a že jsou prostě hold přehlasování, mimochodem téměř ve všem. Připomenu, čtyři největší ředitel, čtyři ředitelé čtyř největších městských firm tam byly e, jmenování bez výběrového řízení a primátor vám na to odpoví, že čtyřikrát byli piráti přehlasování. A stejně tak je to s, těmi, s těmi všemi kontroverzními jménami, e, jmény v dozorčích radách. Vždycky tam byli piráti přehlasování. Tak proč tam ještě se trvávají? Proč tam se trvávají? protože nechtějí, aby se rozpadla koalice a teď se k tomu nemají. No tak já teda pojedu tenhle ten argument a řeknu, že mimochodem toho Štefla v roce 2017 to byl nominant sociální demokracie. Ne hnutí, ano. Ale i kdyby byl, jak to souvisí s kauzou mezi lety 2019 2022 tak tady on o tom mluvil v podcastu, ptám se já, že říká Zdeněk Hřib, o dozimetru. Piráti v tom nejedou, linky jdou všude jinde. Samozřejmě stán, logicky TOP 09, ODS i ANO. Já jenom připomnu ODS a ANO, my jsme v opozici, my jsme v opozici personálně, jsme neprosadili vůbec nic, naopak poprvé se stalo, že v dozorčí radě dopravního podniku není zástupce opozice. Oni nás prostě čtyři roky, téměř čtyři roky válcovali. Teď to jde ze 100% za nima protože my jsme neměli šanci se nikam prosadit. No, takže na Twitteru vznikly takovýhle hezký obrázky, který to mají eh, jaksi ironizovat. Ten první eh, hřib má co vysvětlovat, to se mi líbí, že eh, kolega eh, tam udělal takovou eh, grafickou koláž, eh, kde vlastně v této optice, v této logice pana primátora vlastně Zdeněk eh, hřib eh, má co dočinění s kauzou Clintna a Levinské. Když se podíváte na ty šipky, jak se to vyvíjelo, tak vlastně jo, přes ministra zahraničí a tak dále, vidíte to tam, tak se vlastně doputuje absurdně až do kauzy Clinton a Monika Levinská. Je to úplně absurdní, my si z toho děláme srandu, ale je to tak. No a teďka jedna infografika pozitivní, kdy vlastně e, zlatá medaile e, judisty Krpálka, tak i za to může e, Zdeněk hřib, protože jeho spolustraník je Ivan Bartoš a Ivan Bartoš přece říkal, že v mládí trénoval s krpálkem. Takže, takže tady on vlastně my můžeme být vděční za tu zlatou olympijskou medaili. To jsou takové ty už strany, jak jako ironizovat tu absurditu toho, že tady v Praze je hlava, pod kterou se dějí věci, které se tady neděly v takové míře a mohou za to dokonce opoziční subjekty, opoziční politici, ale primátor ne. Takže, takže tolik, on to ještě zopakoval, podívejte se, pak byla i tiskovka, tiskovka která se tomu tomu věnovala, kde dokonce, kde dokonce piráti představili, představili nějaký svůj program proti korupci. Což mě přijde, jakoby zrovna v této době, kdy oni mají možnost to tři a půl roku v praxi ukázat v Praze, tak mě přijde úplně směšný. Tolik tedy minulý týden, kdybych měl zase použít ty, ten dvojí metr a to úsloví, tak bych řekl, že já tady točím pořád o dvojí metru, zbytek koalice nebo vedení Prahy má svůj dozimetr. Takže každý máme nějaký metr, já mám dvojí, oni mají dozimetr. A propo, když jsme tedy u toho, tak jedna z těch věcí, o které se vedou eh, rozepře, a vidíte, že to je košaté, jo, dal by se o tom mluvit ještě půl hodiny, je například, kdo dovolil pana Augustína, který byl nominant za TOP 09, také je jeden z obviněných do eh, vedení dopravního podniku. A tam bylo hlasování dvojí, v prvním on neprošel, 7-8, v tom druhém, to teďka vidíte, 8-7 naopak prošel a hlasovali pro něj e, zástupci Praha sobě. Je pravda, to musím fervě říct, že Piráti ne, ale jejich kolegové Praha sobě ano. A přesto je pán primátor nevýjmenoval, že, že vlastně oni nesou zodpovědnost. Tak takhle my si v Praze žijeme. této části se budu věnovat výši nezabavitelné částky, protože se množí dotazy, jaká je vlastně. Ona se skládá, to je potřeba si znovu připomenout, vlastně ze dvou částí. První je životní minimum a druhá jsou normativní náklady na bydlení. Je to tuším 2 plus 1 v obci do 100 000 obyvatel. A vlastně se to počítá tak, že je to součet těchto dvou částek a tři čtvrtiny z toho je potom ta nezabavitelná částka. No a teď se stalo, že se zvedalo jak to, jak to, životní minimum, tak i ty normativní náklady a nebylo jako jasné, a opravdu jsem měl docela dost mailů, jaká je teda uh, ta nezabavitelná částka. Tak, tak já mám tady pro vás takovou tabulku, kde to jasně vidíte, že od 1. 4. 2022 je ta nezabavitelná částka 9138 Korun 75 haléřů a na vyživovanou osobu je to jedna třetina, mimochodem, dřív to byla jedna čtvrtina, to, to, byl, to je můj, moje změna, kterou jsem inicioval, a je to 3046 eh, korun 25 haléřů. Tak, pak se díky tomu vlastně posouvá i ta částka, od které se věřitelům posílá úplně všechno, nebo respektive exekutorovi nebo insolvenčním správcům. Ta je 24 370. Mimochodem, tady taková poznámka, skoro já bych tu horní hranici vůbec nedával, tam bych vymyslel nějaký model, aby ti lidé byli motivováni vydělávat víc, víc by se posílalo věřitelům a také by jim ale víc zbylo. Takhle ta motivace se ztrácí, protože když od nějaké hranice se všechno posílá věřitelům, tak potom ten člověk Jakoby nemá motivaci jakoby být snaživější v té práci, nebo dokonce znám případy, kdy oni odmítají povýšení takový lidé. Tak, tolik tedy k nezabavitelné čáce, k nezabavitelnému minimu, já se k tomu budu pravidelně vracet, protože to jsou takové ty věci, které vás opravdu zajímají a které by v tomhle tom pořadu, kromě dvojího metru a té politiky, určitě měly zaznít. No a v politické hyperkorektnosti mám ESO. Vytáhnu teďka ESO v rukávu. Představte si, minulý týden, ani jsem to nevěděl, byl Mezinárodní den trpaslíků. Já jsem ani nevěděl, že takový den existuje. No a tady, tady až Hanák mi poslal, díky tomu jsem to vlastně zjistil. Přeji všechnu nejlepší k Mezinárodnímu dní trpaslíků. Cením si, že i se 120 cm jste v politice, jste borec. Tak za prvé, Tady já si nemám 120, mám 163, jo? Kdyby, kdyby vás to zajímalo. Za prvé a za druhé, tady v tomhle je úplně krásně vidět ta absurdita té politické hyperkorektnosti. Chápete to. Takže my jsme dneska v době, kdy pomalu nemůžete o někom říct, že muž, žena, nebo použít nějaký, nějaké jiné neutrální oslovení. O tom se tady bavím furt dokola kolik je pohlaví, kolik je identit, toalety pro třetí pohlaví a tak dále, abyste se náhodou nějaké skupiny nedotkli. Připomenu třeba to, že se odstranil symbol žen z krabiček na dámské vložky, aby se to náhodou někoho nedotklo, protože údajně menstruovat mohou i muži přece. Jo, takže tam jakoby se bojíme, že bychom mohli o nějakým způsobem urazit skupinu, anonymně skupinu lidí. Na druhé straně, tady, tady a klidně vlastně urazí, a mě to je jedno, já jsem na to zvyklý už jako od mládí, tak napíše tohle to mě jakoby konkrétní osobě, konkrétnímu člověku. A to je, a to je vlastně jakoby v jeho očích v pořádku. Mimochodem, to nespadá jen do politické korektnosti, v tom je právě úplně všechno, ale i do dvojího metru. Protože si dovedu představit, že kdyby tohle to poslal politikovi z té správné strany, tak to by byl kolotoč. No a když to pošle někomu s ano, tak to se přece to se přece může. Tak tady Tadeáši, ještě jednou, 163 cm, děkuju, děkuju za přání a myslím si, že tím si ukázal ty, jakým způsobem uvažuješ. Mě to teda fakt jako urazit nemůže, díky tomu jsem zjistil, že existuje Mezinárodní den trpaslíků. Tak, teď máme tady druhou věc, která ukazuje zase politickou korektnost a role kontrolorů pravdy. Tak si představte, že web zaměřený na vyvracení dezinformací manipulátoři.cz prohrál soud s advokátem Jakubem Křížem. Takže se musí omlouvat. Takže oni mají ověřovat pravdu, oni naopak sami psali nepravdu a teď se musí omlouvat. O co šlo? Stalo se tak poté, co ten web čelil občanskoprávní žaloby ze strany pana Kříže, který se vymezoval proti sérii článků, je, že ho označovali za lháře a manipulátora. Takže oni označují někoho za lháře a manipulátora, ale sami tam tak trošičku lžou a manipulují. Šéf redaktoru webu Jan Semper, o tom jsem tady už kolikrát hovořil, se sice již v Dubnu na webových stránkách omluvil, tak se oni omluvili, a texty z webu stáhl, přitom se ale redakce u soudu odvolala. Takže vlastně si zatím stála. Kořeny tohle sporu sahají do debaty o genderu, a tudíž teď tím se dostáváme do této rubriky, že to patří pod politickou korektnost o genderu v rámci salonu týdeníku Echo do konce do roku 2018. Takže nejen, že to je zase politická korektnost a, a hlídači pravdy, ale že ti, co hlídají pravdu, eh, tak nakonec se musí omlouvat, protože sami tak trochu tu pravdu nebo tak trochu hodně tu pravdu eh, neříkají. A zase tohle to spadá do, v zásadě do všech kategorií tohle z toho pořadu. Nejen do, do, té politické hyperkorektnosti, ale vlastně i do dvojího metru. A my můžeme jít právě na ten dvojí metr. A tam vám musím říct, že Michal Sirový na Twitteru mi trochu tady fedruje do mého dvojího metru. Protože udělal takovou anketu, z které to vlastně úplně krásně vyplývá. On se zeptal totiž, udělal anketu na Twitteru, je podle vás v pohodě, když má stan ministerstvo vnitra, když se řeší a bude řešit současný průser? A teď tam máte ty výsledky. Je to v pohodě 49%, není to v pohodě 33%. Tak, no ale pod tím dal dotaz hned ten samý. Bylo by podle vás v pohodě, kdyby mělo hnutí ano ministerstvo vnitra v době, kdy se řešili Babišovi průsely. No a tam bylo by to v pohodě 12, oproti 49 ustanu, není to v pohodě 72 oproti 33. Jo, takže tam je, to, tam je krásný ten rozdíl, jak vlastně ta a samá věc, jak ji lze hodnotit jinak. Mimochodem, že jsem zpátky zase u té kauzy, kterou jsem vlastně dneska začínal, tak všimněte si, že když má nějakou kauzu ano, tak se jede čistě kauza ano. Žádný uhybný manévry, žádný vedlejší cestičky, žádný košatění a tak dále. Když má kauzu, teďka v tomto případě stán, tak se to chvilku jede a pak už se dělá, pak už se to rozšiřuje zpátky zase na ano. Ale vždyť vy jste měli stoků v Brně, babiš, čapí a začne se to jako rozvětvovat. Takže vlastně sam to ano se objeví, i přesto, že s tím nemá vůbec nic společného. Takže tím bych jakoby rozvedl výsledek této eh, unikátní ankety eh, Michala Sirového, eh, která krásně ukazuje ten dvojí metr minimálně českého Twitteru. Druhou věc, kterou jsem si pro vás připravil do této rubriky, je tweet eh, Nory Friedrichové která právě v souvislosti s touhletou kauzou, teď jsem o tom hovořil, napsala. Tak se zase vnutí ano uklidníme. Vy jste nebyli schopni sundat ani faltínka. Píše ona. Ten dvojí metr? Kde je? No, ten je jednuchý. Ptám se. Psala Nora Friedrichová to samý, když politici pěti koalice kritizovali jakoukoliv věc, která se v médiích přetřásala, ať už to bylo čapí hnízdo, ať už to byl Babiš junior a podobně. Ve vztahu k tomu, aby se eh, politici pěti koalice uklidnili a za by jim tam ona mohla dát něco z dřívějška, privatizace, 90. léta a podobně. Vždycky se dá něco najít. V Praze třeba, já nevím, Open Card, eh, pronájem Škodová paláce a tak dále. Vždycky tam můžete najít, vždycky to můžete řetězit do minulosti až do nekonečna. Já jsem takový tweet nenašel. Takže teďka se tady řeší problém někoho jiného a my se máme uklidnit až se bude řešit náš problém nějaký třeba, tak a všichni do nás půjdou, tak ty ostatní se ale nebudou muset uh, uklidnit. Za mě to tam do toho dvojího metru spadá, ať se na mě zlobí, kdo chce, jak chce. Tady jsem si i v návaznosti na to, o čem jsem hovořil minule, vybral tweet milionu chvílek pro demokracii. Víte, jak jsem i minule kritizoval, že se k té současné kauze vůbec nevyjadřují, pak se nakonec vyjadřovali, stejně tam psali ve třetině těch tweetů o ano. Tak, a mě tam zaujal tentokrát tento tweet. V kauze stán ale nejde o systémovou chybu, spíš o selhání jednotlivců a vnitrostranických mechanismů. Podobným korčím kauzám se bohužel nevyhnula žádná demokracie. Důležité ale je, aby ve chvíli, kdy se něco takového stane, zafungovaly kontrolní mechanismy. To je, to je, báječné, když se na to podíváte, to je neuvěřitelný. To, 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 není jenom zajímavý komentář, a to zase splňuje kritériu dvojího metru, kritériu všeho, o čem já tady dneska od začátku hovořím. Tak to nejde, údajně nejde o systémovou chybu selhání jednotlivců. Když se podíváte, to mi někdo poslal fotku, kde jsou se proškrtnuti, vyškrtnuti Šéfové nebo vedení, lidé ve vedení stanu, kteří jakýmkoliv způsobem po volbách teďka odstoupili, něco se kolem nich odehrálo, tak se podívejte, že kromě Věry Kovářové tam vlastně z místo předsedů nezůstal vůbec nikdo. Takže za mě to určitě není pouze chyba jednotlivců, ale je to nějaký systém, který takhle funguje ve stanu. Podívejte se, jak je tam ministr Gazdík. Ten se týká toho se týká i tahle kauza, ale i nepřiznání nějaké svojí účasti ve firmě. Je tam pan Hlubuček, ten je ve vazbě. Je tam Věšek Michalik, který bohužel zemřel, ale on tam není škrtnutý, protože zemřel, ale protože s ním se počítalo jako na ministra průmyslu. A on se přece toho vzdal, protože tam šlo o nějaké obchodování o nějaké firmy v daňových rájích. Což byla mimochodem věc, která hrozně vaděla před volbami vůči. Andrej Babišovi. Je tam europoslanec Polčák, který je také spojen s touto kauzou a je tam přeškrtlý i Jan Farský. Ten v žádné kauze není, ten je tam přeškrtlý pouze proto, že se vzdal mandátu, protože šel studovat do Spojených států. Tam byl ten problém v tom, že to rozhodnutí bylo už před volbami a on to těm lidem neřekl. Ale ten je férově říct, ten s těmi věcmi nemá nic společného. Jinými slovy, tam zůstává věra Kovářová a samozřejmě předseda být Rakušan. Co je tam zajímavé na tom tweetu je, že pod podobným korupčním kauzám se bohužel nevyhnula žádná demokracie. Teď, má, teď jsem nepochopil od milionu chvílek pro demokracii, jestli to znamená žádná demokracie míněno jako demokratické zřízení nebo žádná demokracie jako demokratická strana. Taková ta relativizace, to, to přece každý musí cítit, že kdyby se to samý stalo v hnutí ano, tak nejen, že Milion Chvilek má mnohem drsnější komentář, ale už by organizovali i demonstrace venku, na ulici, na náměstí. Tady podobným kauzám se bohužel nevyhnula žádná demokracie, takže to musíme nějakým způsobem e, strpět. Důležité je, že, e, důležité, že zafungovaly kontrolní mechanismy. Docela bych se zeptal, jaké. Skoro by bylo dobré, aby se to Milion Chvilek vyřídilo s Hanou Kordovou Marvanovou, která v rámci kontrolních mechanismů upozorňovala na úrovni Prahy i na celostátu, že se tam něco děje divného, dokonce tak silně, že byť byla tváří stanu v těch minulých komunálních volbách, tak teďka odešla a kandiduje za, za spolu. Takže i ty kontrolní mechanismy. No nic, ale já už se v tom nechci babrat, jenom mě to prostě přišlo fakt jako pikantní a zajímavý. A chtěl jsem navázat na to minulé, na ten minulý díl, kde jsem o milionu chvilek mluvil. No a tím bych se pro vás pro dnešek rozloučil a opět opakuji, i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky a příjemné letní prázdniny.